Ahoj, tenhle příběh vám radši povím, protože kdy ho psala, tak to bude hrozně dlouhý a možná to ztratí tu pointu. Možná si říkáte, proč si vyprávět příběhy, ale je to prostě příběh, u kterého jsem se teď hrozně zamyslela, zasmála, nazlobila a myslím si, že takové příběhy máme v životě každý a tak, abyste viděli, že v tom nejste sami. Můj příběh začne někde před 35 lety, kdy mi bylo nějakých 10 let a já už jsem v těch 10 letech docela inklinovala k tomu něco vyrábět a všechno chtít zkusit. A tenkrát jsem někde vyčetla, už nevím kde, recept na pampeliškový med. Vidíte, já už jsem už dříve byla taková divná a inklinovala jsem k vyrábění takovýchhle růzností. No, takže jsem přinutila svého o 3 roky mladšího bratra, aby spolu se svými kamarádami natrhali 200 pampeliškových květů. To si fakt pamatuju do dneska. Ten příběh je docela pro mě důležitý v mém životě. Nějak jsem ho prostě nikdy nezapomněla. Takže jsme je natrhali, pak jsme je louhovali, proplachovali. Přesně tak, jak jsem to vyčetla, tak jsme prostě všechno udělali. Pak jsme je nechali 24 hodin v té vodě naložený. No a pak přišel den D, kdy jsme vlastně z těch pampelišek měli uvařit ten med. Takže jsme udělali všechno podle návodu. No, jenže, no samozřejmě, mamce jsme vzali úplně všechen cukr, co měla doma, nasypali jsme ho do toho. Myslím, že jsme tenkrát tu vodu ani neodměřovali, ale prostě vařili jsme jak pejsek s kočičkou. Jenže pořád to byla voda. Tak mě napadlo, že když tam přidáme ještě jako větší plamen, že se to bude víc vařit, víc odpařovat, jsem byla jako chytrý dítě. No a že jako to zhoustne a bude z toho ten med. No, nezhoustlo, naopak. Začalo to vypadat jak hrnečku vař a ten sladká hmota v hrnci nám překypěla. Tekla po kamnech, do trouby, samozřejmě na zem. My jsme byli malí, zazmatkovali jsme trošku. Takže jsme to nechali překypět docela hodně, takže fakt to umatlaný bylo úplně všude. Teďkon hrozně jsme jako se báli, jsme říkali, že mamka je za půl hodiny doma, tak teď musíme to všechno rychle uklidit. No, takže já jsem velela uklidu, takže jsme uklízeli, vůbec to nešlo, že mu lepilo prostě hrůza děsběs. No a samozřejmě na té zemi to lepilo taky a můj bratr, já nevím, jak ho to napadlo, ale řekl mi, že když tam bude víc vody, tak to jako rychlejš vytře. Takže na tu zem vylil asi 1/4 kybríku vody. Nejdřív chvilku vytíral, ale pak zjistil, že po té vodě se dá neuvěřitelně úžasně klouzat. A my jsme měli takovou dlouhou kuchyň, takovou jako nudli. Takže začal tu vodu přilévat a za chvilku byl skoro celý ten kýbl na zemi. A klouzalo to úžasně, takže se klouzal od dveří až k oknu. Já jsem chvilku ještě uklízela, ale přece jenom ještě pořád jsem byla dítě a to jeho klouzání se mi hrozně líbilo. Takže jsem se začala klouzat s ním. Tak jsme se vesele klouzali, všude mokro, umatláno, ulepíno a do toho přišla moje mamka z práce, unavená, tašky plný nákupu. Bůh ví, kde na to stála frontu, jo, aby nám udělala jako dětem radost. A tam ta spoušť. Takže jako dostali jsme. Já teda víc, protože jsem byla starší a starší má mít rozum a nemá dělat blbosti a nemá vymýšlet blbosti. Tenkrát jsem to brala jako hroznou křivdu a nejvíc jsem si myslela, že snad nejvíc jsem dostala za to, že jsme vypotřebovali všechen ten cukr. Nevím proč, ale fakt jsem si to v té dětské hlavě nějak jako řekla, že asi největší chyba byla to, že jsme si vzali ten cukr. No a tak nějak jako to se mnou tady ta historka šla, pořád jsem si ji pamatovala. Každý rok, když jsem viděla jaký z pampelišky, jak jsem si vzpomněla na svůj pampeliškový med. Jinak ještě výsledek, jo, nestuhlo to. My jsme i v tom zběsnění mamku přemluvili, že jsme to vslili do sklenic. A jeden náš soused, a už teda fakt nevím, jak se jmenoval, ale byl někdy nějak asi trošku mladší než já, tak nám na ten pampeliškovou limonádu chodil a prý byla výborná. Tak tu chuť už si nepamatuju, ale prostě jsem roky a roky odolávala a říkala jsem si, já pampeliškový med vařit nebudu, prostě to není mi to dáno, jo? No jenže, jak jsem teď začala prostě trošku jíst jinak a tu rostlinnou stravu, tak jsem si řekla, nějak prostě, že bych tak jako ten pampeliškový med si měla zkusit udělat. Už jsem si jako vymyslela, že tam dám ten třtinový cukr a že to bude jako ultra zdravý a výborný. Takže jsem předevčírem nazbírala 200 pampeličových květů, teda přestala jsem to počítat asi
když bylo ke stovce, říkala jsem si, že už to odhadnu, tak jsem si je přesně jako propláchla, zalila, přidala jsem tam ještě pomeranč, citron a říkala jsem si, jak jako teď to bude jako vymakaný, vymazlený. Nechala jsem to ten den macerovat, pak jsem ještě vymyslela, že aby z těch pamperšek jsem získala úplně jako nejvíc, jo. Takže to rozmixuju v Nutribulletu, jakože to bude úplně nadrž, pak jsem to plátínku promačkávala, abych z těch pamperšek dostala úplně to poslední kapičku nejzdravější. No a protože jsem prostě si pamatovala to, jak to v tom hrnci bylo hrozný, tak jsem si říkala, že použiju domácí pekárnu. Tam je program marmeláda, ta zahřívá, míchá a já budu mít klid, nebudu muset nic svařovat. Takže jsem to všechno prolisovala přes plátínko, už to krásně vonilo těma citrusama, těma pampeliškama. Dala jsem to do té pekárny, přisypala jsem ten třtinový cukr, zapnula jsem to, program hodinu a půl a říkala jsem si, jo, teď mám spoustu času, protože mám spoustu úkolů, po obědě jdu do Prahy, tak prostě aspoň budu mít teďko všechno si to v klidu připravit. No, takže pekárna hodinu a půl pracovala, no, po hodině a půl v pekárně byla voda. Nic, co by se jako vzdáleně podobalo nějakému medu. Tak jsem si říkala, že asi pekárna prostě málo vaří, málo se odpařuje, takže jsem si řekla, že to zkusím v tom hrnci. A protože jsem spěchala, tak jsem si jako říkala, že když vemu široký velký hrnec, který bude mít velkou vodní plochu, tak se to jako bude rychle odpařovat. Tak první, co jsem část vykyndala tak jako vedle, bylo, když jsem přelejvala tu pekárnu do toho hrnce. Buď to bylo tak jako půl deci. Tak jsem to utřela, teď jsem to dala do toho hrnce, zapla jsem to, míchám a říkala jsem si, musím dát navíc, aby se to jako víc odpařovalo, míchám. No, najednou zvoní telefon, tak si říkám, zaběhnu si pro něj, vyřídím si to hnedka, nebo hnedka se jako vrátím. No, hnedka je taky někdy hrozně ošidný časový údaj. Z hnedka byla asi 2 minuty a za ty 2 minuty se mi v kuchyni stalo něco, co byla hluza. Ten med samozřejmě vzkypěl, překypěl. Ta blencavá, lepkavá hmota zatekla kam mohla. Jediné, co jsem zjistila, takže mám inteligentní sporák, že se vypnul. Nicméně uklidit se neuměl. Taky jsem zjistila, jak se konečně vyndá to vnitřní sklo z trouby, protože to sladký bylo zateklý úplně všude. Bylo to na podlaze, bylo to ve všech škvírách, co vás napadnou prostě. Takže místo, abych se hodinu něco připravovala a pracovala, tak jsem hodinu uklízela ten lepkavej hnus s dovolením. Moc se omlouvá s mý mamince, protože já, kdyby tohle udělali děti, tak je snad zabiju. Ne jenom těch pár vařečkou, co jsi mi tenkrát dala, takže jako fakt sorry. No, takže jsem uklidila, umyla, řekla jsem si, že už to nebudu dál jako vyvařit, že to jenom sleju. No, tak jsem to slila. Protože jsem říkala, že je to hodně tekutý, tak jsem využila první takovou tu vysokou láhev. Budiš, tam jsem ani mě nenapadlo, že bych ji mohla otáčet. No, ale pak jsem měla 2 takové menší skleničky, tak tam jsem to slila a teď jsem si zpamatovala, jak se říká, že to musí otočit vzhůru dnem, aby jako se to jako zatáhlo. Ani jedno to víčko nějak záhadou netěsnilo. Takže kde myslíte, že byla další kus té hnusné lepkavé hmoty? Na té čisté umytý lince. Tudíž já vyhlašu konec pamperiškovým medům. Sice chutná docela dobře, to musím uznat, ale už nikdy. A kdybych někdy psala na stránkách, že jsem dělala pamperiškový med, tak mi nevěřte, protože já už ho nikdy dělat nebudu. Protože takový bordel v kuchyni, to si fakt neumíte představit. Lepí úplně všechno. No. Takže tolik moje taková malá historka. Doufám, že vás trošku pobavila. Abyste viděli, že vždycky si musíte vzpomenout, když budete na někoho ze záští vzpomínat na nějaký příběh. Jestli náhodou ten dotyčný neměl pravdu. Já se opravdu tímto své mamince omlouvám, že jsem si myslela, že byla hrozně nespravedlivá,
protože to, co tenkrát jsme udělali, to pro ní musela být prostě darda. Takže, mami, sorry, všechny vás zdravím a doufám, že jsem vás těch 10 minut nenudila. Ahoj!